prtom do chcete řekni. Pojď Máro, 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 už jdi z druhé strany. Ale musím tam odsouvat, už tam jsi tím hráčem. Dominiku, tam už tě to nezajímá. Super, super, pojď Jirka. Od toho chce si hrát tím víc. Jirko, ne, ne, ne. Ne, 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 Jirko, tam odsadí zkrátka, jo, neustále. Musíš se toho vrante. Musíš tam zajímat, co jsi pod. Ne, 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 dovedeš balón s tupou, dovedeš balón na druhou stranu. Zase ty tam připravený. Tonda hraje s Várou. No ty jdi, ale sedí. Sedí. To umí, natáhni se už ještě. Mára.